Jsem blbej. Co se děje? Ale nic zvláštního. Už po třetí si jdu pro cukr. Ono zase, kdyby ta cukřenka byla na svém místě uprostřed stolu, tak se mi to nestane. Teď je to ono, jako cecek. Jako cecíček. Prosím tě. No co je? To říkával už můj dědeček. No jo, ve vaší rodině se vůbec říkali věci. Ano, v naší rodině se vůbec říkali věci. Poslyši, je nezbytné, aby se zčesala tímhle způsobem? Tak mi totiž strašně připomínáš svoji matku. Tak dřív ti to nevadilo? Aničko, vadilo mi to vždycky. Já vůbec přemýšlím, kde se ve vaší rodině vzala tak silná degenerace po přeslici. Pokud jde o tu degeneraci, tak to bude patrně tím, že si můj dědeček přivezl z Haliče kapavku. Ale? No, tvoje matka tak samozřejmě vypadat nemůže. Protože tvůj dědeček jako vážený občan do války nemusel a pražské bordely byly v té době pod lékařskou kontrolou, víš? Slyš, ty mluvíš jako pamětník. Někdy tak dokonce i vypadáš. Nazdar, matko. Nazdar, Karličko. Tady za taxi. Jo, tady. Děkuji. Anna není doma. Ale je, kde by byla? Dobrý den, maminko, vítám vás. Dobrý den. Dáte si kávu? No, když si to nebude vadit. Tak pojď. Sedni si. Děkuju. Tak co, chlapče? Vypadáš nějak přepadle. Není ti dobře? Ne, je mi skvělé, naopak. A jíš pořádně? No jo. To bude tím, že má v poslední době tolik práce. Děkuju. Nesmíš zapomínat na svoje vředy. Taky už nejsi nejmladší. Posledně jsem se za tebou dívala, když jsi odcházel. Vždyť už mi šedivíš. Ale co to s tím má, co společný, jo? No. A ty bys měla přestat kouřit. Karel taky, ale s ním nemá cenu mluvit. Nezapomínej, že tě míň a bude čím dál tím víc potřebovat, víš? Snad čím dál míň, ne? Vdá se a bude ráda, když jí dám pokoj. Vidím, že vás ten kašel ne a nepustit. Přinesu vám nějaký práš. Zase dva příšerné záchvaty dneska v noci. Myslela jsem si, že to bude moje poslední. Jednou mě tam najdeš studen. Ale to. A bude mít konečně pokoj. Ahoj, Karolár! Jste první nebo poslední? Jo. Utři mu, prosím tě, zatím ťapky. Ahoj. Nazdar, oslavem tě. Ukaž. Nazdar, Marie. Nazdar. Tak co? Čeká se na mě, nebo už jste přáli? Prosím tě, taky bříško. Bříško, to víš. Tak, pojď. No, tak a už jdi. Kde je Mína? Bolí v krku, přijde jenom poblahopřát. Ale Míničko, kdo by měl jít první, když ne ty? To mi je jedno. Já, malý poupě. To je ale šaškář. Děkuju. Hodně zdraví. Tam víš, chlapče, mě už asi nic jiného nenapadne. Je, děkuju, mami. Děkuju. Tak. Tati, já ti taky přeju. To si moc hodná, děkuju krásně. Co je tomu dítěti? Neumí se chovat, to je všechno. Tak pojď, Jube, dáme si masíčko. Tak. To bych mu teda nikdy nedovolila. No, tak, hodnej pejsek, ty jsi neměla ráda ani mýho bratra, natož zvířata. Bez doby tu nepatří. A hlavně nehůř do postele, no. Kam si ho taháš ty.
No, prosím, škotská, myslivec, to bude koktejl. No, no. Ještě jsem tady někde viděl desky. Jsou pod maminkou. Co? Děkuji. Což? No, když jsem si sedala, tak jsem žádné desky neviděla. Oh. Je, moment, moment, to je překvapení, to je překvapení. Haló? Aha, to je telefon, pardon. Ano. No to víš, Karle! Masičko. Je, prosím. Spadlo. A co se děje? Tak, a co no ještě? Dobře, v sedm. Ještě? Ne, přijdu, než abys mě zase budila v noci. Tak. Ano, děkuji, ahoj. Hodnej pejsek, hodnej pejsek. No, všecko špatně. Co pak? Ale. Kdo to byl, Karel? Akutní ledvina, manžílek internista. Ach, to se asi zdržíš přes noc, viď? Já doufám, že ne. Hmm. Ale je logické, že to nechci takhle nechat, zvlášť když se jedná o kolegu. Je, moment, moment, to je překvapení. Překvapení, moment. Já otevřu. Ha, to je telefon? Ahoj. Ahoj, ahoj, všechno dobrý. Všechno děkuju. Nejlepší. Ahoj. Ahoj. Za rodinu jste. Děkuju. Ahoj. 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 Ukáž, já vám to pověsím. Děkuju. Prosím, běžte dál. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? No, dobře. A co máš, chlapeček? Ten už musí být veliký, že? Ještě to není tak hrozný, teprve půjde do školy. A jak vy se máte? Děkuju, dobře. To jsou moc hezký desky, děkuju, děkuju. A to jsem moc rád. No jo. Moment, moment. Ne, ne, sama? Já sama. Aha. Tak. To je moje? Ano, no, prosím. Taky mi dej. Prosím, tak. Tady máš. Poslyš, Filipe, já vím, že ono je to nepopulárně, ale mě tadyhle asi vypadla plomba. Pozor, zdraví, ticho. Tak to je moje překvapení. Dobrý den. No Karel. Dobrý den. Poznáváš ho? No, no. Jistě. Ahoj. Oláne, kde ty se tady bereš, to je překvapení. Vážení, dovolte, abych vám představil skvělého, známého a slavného grafika. Ne. Ani Olán, co jsem se ti o něm navyprávěl. Není to náhoda, já jdu s Jupem z mlíkárny a najednou proti nám, že se vůbec nezměnil. No. Jak to, že mi o vás nikdo nic nevyprávěl? Ničko, my už budeme muset jít. Ale no, jak to? Vždyť jste se ani nepožádali. Naschledanou. Naschledanou. Malý moment. K vám, ať člověk přijde kdykoliv, tak máte vždycky rodinnou sešlost. No, já začnu za chvíli kousat záclony. No, to jsi na tomu psovi neudělala. Náhodou je to hezký, když rodina takhle pěkně drží pohromadě. Myslím tě, mlč, ty bys to nevydržel ani pět minut. No, co bys dělal? Já bych je vynes v zubech. Tak čau, v pátek, ahoj. Jo, pátek. Ahoj. Ahoj, a dík. Jo, Aničko, mám nápad, u nás ti povím jakej. Ahoj. Jste moc hodný. Ahoj. No, samozřejmě, snědli všechny s lososem. Mohla jsi zůstat? Nesnáším zubaře. Takže nesnáším Karolínu ani strejdu Filipa. Se mnou jedna, jako kdybych měla vodnatelnou hlavu. Prosím tě, Míno. Prosím tě, Míno. Už nejsem žádný mimino. Proč jsi vzala tohle triko? Co je na něm špatného? Ten vejstřih. Myslíš, že se na něj trošku stará? Co je? Co se děje? Ty nespíš? Kolik je hodin? Jedna. Pepper? Je. To jsi nebyl moc galantní. Ano, můžeš mi vysvětlit, co znamenají tvý neustálý narážky? Promiň, vzala jsem si dva diazepamy. Já vím, že jsem na oddělení dostal mladou ženskou, ale já jsem si ji nevybíral. A taky nemůžu za to, že nic neumí a já musím dělat za dva. To není důvod, aby se spala práškama. Sakra práce. My všechny holky už tu sukni mají. Ale dej pokoj, Míno. Už se vaří voda na kafíčko? Nevaří.
V poslední době s tebou není řeč. Jedna kačena si něco vymyslí a vy všecky se z toho můžete zbláznit. Kde se můžeš zbláznit? Hele, nebuď drzá, jo? To, že se s tátou k tobě chováme kamarádsky, ještě neznamená, že jsme spolu pásli krávy. To bys nás taky za chvíli mohla začít kopat do zadku. Taťku, ne. Míno, ovládej se. Míno! Taky by si mohla pro ně mít víc pochopení. Tak se mi zdá, holčičko, že jsi se v poslední době začala v sobě moc babrat. No. Jsem tady na delší debatu a na to já teď nemám čas. No. Chci se vrátit k Hlíně. Chci začít dělat zase něco pořádného. No a kdo ti brání? To je to nejlepší, co tě mohlo napadnout. Já se najím ve špitále. Jo, mám čistou tu prouškovanou košili? Ne. Tak mi ji přemáhneš. Tobě to nic neudělá. To je v cukuletu. Ahoj. Ano? No to jsem já. Dobrý den, maminko. Myslela jsem, že už jsi na cestě. No jo, právě se chystám. To víš, starý člověk potřebuje jíst pravidelně. I když mě už teď nějak nic nechutná. Snad kdyby si dostala mrkev. Na mrkev bych chuť měla. A nezapomeň na ty minerálky. Co, jsi tam? Jo, jsem. A kafe? Ještě něco? Na nic si nevzpomínám. Tak jo, dobře, já už běžím. Mám toho ještě moc. Ano? Prosím tě, s kým se to vybavuješ? Už jsem ti stokrát říkal, že telefon není kavárna. S tvou matkou. Co? No to je jedno. Proč ti volám? Zapomněl jsem si doma kus statusu a ten případ se přes noc komplikoval. Leží asi na nočním stolku, tak mi ho připrav. Doktor Marek si pro něj sjede. No ne, počkej, no ale nemohl bys sám, já jsem si chtěla jít pro Hlínu. Ano, prosím tě, vnímáš, co ti říkám? Samozřejmě, že vnímám. No to jsem rád. Tak jak můžeš vyprávět něco o Hlíně? To snad počká, ne? Jistě. To počká. Kdybych mohl sám, tak si nebudu posílat doktora Marka. Jo, nemohla bys zavolat Olánovi? Já ti řeknu číslo. Pozval jsem ho na ten dnešní večírek, tak... Jenom, že bys mu to připomněla. Ne, to bych nemohla. No tak nic, promiň, že jsem obtěžoval. Proč já bych všechno neměl zvládnout sám, že? Stejně se ve špitále jenom flákám. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Ošovská. Prosím, pojďte dál. Doktor Marek něco měl, tak... Vy myslíte ty desky? Hned je přinesu. Kde jsi, prosím tebe? No, tvá matka potřebovala vyluxovat a já ostříhat. Kromě toho jsem měla němčinu. Sám si mě na ten kurz poslal, nevíš? Abych úplně nezblbla. Přišla mezi lidi. No, to je výborný. Ty velmi dobře víš, že v tomhle pitovém kvartýře nemůžu nikdy nic najít. A klidně si zmizíš. Krom toho jsem tě prosil, abys mi přemáchla tu prouškovanou košili, ale je tady tak, jak jsem mi položil. No. Zmizíš, přiletíš na poslední chvíli a lítáš tady jak potrhla. Co se mě tak prohlížíš? Nic, já jenom přemýšlím, za co se ti ta tvoje dvorní kadeřnice pomstila. No já jsem myslela, že se ti to bude líbit, když se ti změnil vkus. Nebuď trapná, no. Musím říct, že je pěkná. Určitě bude i milá. Patrně ti vrací pocit mládí, ne? Já nevím, o čem mluvíš. Já ti to řeknu, já mluvím o tom, že nechci, aby mi ta tvoje favoritka lezla do bytu. Prosím tě, uklidni se. Aby se mi tady natřásala. Mlč!
Co to tu děláte? Co bychom dělali? Já se oblíkám a maminka se tím baví. A jinak je mi to úplně jedno. Jinak si klidně dělej, co chceš. Mami, promiň mi to ráno. Ty mi to taky promiň. Byla jsem protivná. Já bych chtěla mít černý vlasy jako ty. Proč musím mít po tátovi zrovna uši? Děti. Mami, můžu do kina? No tak, když tě někdo doprovodí. Teda myslím, když tě holky doprovodí. Mm-hmm. A co myslíš? Budu vypadat na 15? Ano. Já bych se rád najedl. Jestli toho všem nemám. A proč chceš vypadat na 15? Co pak jsou nějaký slušný bijáky do 15? No ne, Aničko, tobě to sluší. To víš, s novým jarem, nový vzhled. Já tomu říkám jinak, s novým jarem, nový flir. Aha, to je lepší. No, tak to se mě přelejkáč. V mém případě tak s novým jarem, novou nemoc. S tím bych ještě chvilku mohla vydržet. Čau. Ahoj. Řeknu ti, dneska to potřebuju. Co pak, něco se děje? Ne, naopak, šťastný manželství. Já jsem nějaký Áda Petiška. Ale. Rentgenolog. I když někdy mám pocit, že pravý rentgenolog je moje mamka. Vyť mamko. Píš teď. Že růstu. No jo. Ty moje čečetko. Můžu si s váma chvilku povídat? Od chvíli, kdy jsem vás spatřil, tak na nic jiného nemyslím. Nesměj se, to je i můj problém. Tohle jsi mi říkal, že mě nějak poradíš, co s těma babama. Tak mi prosím tě honem porad, nebo za mnou budete chodit do blázic. No tak snad bys nebrečela. Já ti pomůžu. Jednoduše otrávíme. Tedy samozřejmě ne obě najednou, nejdřív Karolínu a potom matku, anebo nejdřív matku a potom Karolínu, to je jedno. Teda Filipe, já ti řeknu, ta Tánička tvoje, to je poklad. Usměvavá, veselá, společenská. No, Tánička je taková sluná nátura. Fili, nemohl bys to kvílení zrušit? Chceme tančit. To není kvílení, to je John Coltrane. To je jedno. Mamka, já nevrlám, co? Že jsi nevšiml. Že bys mi zase nedala, co? No, pak jsme se zasmáli. A ty zase počítat. Mám špičku. To nebude tím. Co nebude čím? Že se mi vyhýbáš. Nic mi hodila na krk tu krančo. Nejradši ze všeho pozoruju ostatní, ty ne? To teda opravdu ne. Poslyšte, slečno, já myslím, že jste přišla s Pepou, ne? Tak si ho laskavě všímejte a mýho chlapa nechte na pokoji, jdeme domů. Prosím tě, Miluš, kam bys chodila? Jdeme domů, neblázněte. V nejmenším nevadí, že je to tvůj kamarád. Jen mladší spolužák. Tak spolužák. Ani, ale ty tady s náma zůstaneš, že? Že jsem se trošku opila. Ale já nechci spát, protože v takovej den se nespí. Ty jsi říkal, že mi splníš každý moje přání. Tak mě polib. No, Táňo. Slíbil jsi to. A vy se všichni dívejte. Hm? Viděli jste? Takhle líbá muž ženu, se kterou se ráno rozet. Tak si to pamatujte.
Stalo se něco? Ne, nic se nestalo. Co by se mělo dít? Byla jsem si pro hlínu. No, to je dobře, ale kvůli tomu mi snad nevoláš. Pane kolego, nemohlo by to chvilku počkat? Vidíte, že mám telefon. Já tě ruším, ne? Ano, moment. No tak, co jsi chtěla? Venku je nádherně, co říkáš? Mohli bychom v neděli někam vyrazit, co? A to ses mě nemohla zeptat, až přijdu domů. Já to potřebuju vědět, hned, abych nakoupila, víš? Pro boha živýho, ano, já tady mám práci jak na kostele a nevím, kde mi hlava stojí. Ale když to chceš vědět, tak ne, nepojedeme nikam. Víš, že nemám venkov rád a matka je zvyklá na neděli u nás. Myslela jsem, že by mohla Karolína. Ano! Okamžik, moment. Byla tady před týdnem, byla u nás před týdnem. Co je? Pane doktore, tady máte zápis porady, můžete mi ho podepsat. Ať vám to podepíše doktor Marek. Ahoj! Ahoj! Mám, představ si, no co? Představ si, Novákovi mě pozvali na chatu. Mami, že můžu jet, když je tak krásně. A mám taky dvě jedničky z matiky. No tak, Míno, já nevím. A víš, že v neděli přijde babička? No a co? Víte, je tu skoro pořád. Mami, přece mi to nechceš zkazit. A sama se říkala, jak je ta Praha hrozná. Tak co? Za hodinu tam mám být. To je určitě celka, mami. Tak jo. Tak, a to hledej paní Novákový, že moc děkuju. Je to nutné. A to víš, že jo. Počkej, nemůžeš jít bez peněz. Jo. Vem to, prosím. Ano. Mami, to je pro tebe. Jo. Tak, tady máš. Chovej se slušně. Prosím tě, a čisti si zuby, jo? Ať neřeknou, že seš nějaký čuně. Pa. Haló? Tady Olán. Ahoj. Ahoj. Už je pryč? No, bytem se přehnala kometa a vyrazila na oběžnou dráhu. Uvědomil jsem si, že vůbec nevím, jak skončil večírek. Neotřele. Poslyš, jestli pak ještě víš, jak je na Malý Straně v sobotu krásně. Je to takový známý ráj turistů, že jo? Na co v neděli? Neříkej, že nechceš vědět, jak je to v neděli. Dobře, už se nevnucuju, ale jsem pořád doma. Kdybych si odskočil do hospody, tak klíč je pod rohožkou. Ano. Nezlob se, ale mě to taky mrzí, že nikam nemůžeme. Ale pochop to. Už o tom nemluvme. A kde je vlastně Mína? Jo. Chtěla jsem ti to říct, pustila jsem ji na chatu. S Cilkou. Jak s Cilkou? Tak samozřejmě, že i s jejími rodiči, ne? No jo. Víš, já nevím, jestli děláš dobře, když jí všecko dovolíš. Víš aspoň, co to je za lidi? No, můžeme doufat, že to je slušná rodina. Dáš si kafe? Co? Kafe. Ne, kafe jsem měl milion už. Že si už nespomínám, kdy jsme měli naposledy večer takhle sami pro sebe. Viď?
jsem strašná ženská, co? Ani kdybys mě chvilku nechala, tak já bych pak nebyl proti ničemu. Ale teď si to dočtu. Jdeme na procházku a představ si, já mu jen tak z legrace řeknu, jestli pak víš, kde bydlí Karlíček. A on mě dovleče až sem. No, to je šikovnej pejsek. Věď, Jupe. A nerušíme nějak? Ne, vůbec. My jsme naopak rádi, že jste se zastavili. Zrovna jsme přemýšleli, jak zabít večer. Mína odjela. Jupe, přestaň. Já jsem myslel, že polštářky už nežere. Ale žere všecko, co mu přijde po čumak. Nemá tady někde tu gumovou panenku? Prosím tě, Karoli, já jsem tě chtěla moc požádat, jestli by sis někdy matku nevzala na neděli k sobě. Víš, já myslím, že i kvůli míně by bylo lepší, kdybychom mohli někdy takhle společně vyrazit. Karoli, promiň, to je samozřejmě, že... Prosím tě, co tě to napadlo? Můžeš mi vysvětlit, proč si o to vůbec začínala? Protože by jí neubilo, kdyby si ji jednou vzala k sobě. Kdyby pro mě jednou něco udělala. Já se přemáhám pořád. Nezvi. Já nežvu. Je tě slyšet až na chodbu. Jedna se ani neobtěžuje, aby zavolala. Vleze si sem, když se jí zamane. A ta druhá, ta by byla sama nejradši i v posteli. To je báječná rodinka. Přitom by se láskou nejradši sežrali. A co děláš ty? Aby nikdo nepřišel na to, že toho máš taky plný zuby. Jak si to ty kompenzuješ? Ano. Aby nikdo nepoznal, jaký seš pěkný. Ano, nenapínej moji trpělivost. Ale já tady taky nemusím bejt, víš? Já se s Mínou, těma pitomejma medvědama už taky nějak užili. Jsi hysterická, já počkám, až si uklidíš. Ty nemáš na co čekat. Tak dost! Je mi s tebe na nic. Pojď. To už jste vy? Vítám vás. No, čekám si snad někoho jiného. To ne. To by taky scházel pod... Já měla jednu holku, ta byla jako ty. Strouhanky musíš jen, co si to samo vezme. Netlačit. Tak. Výborný, moc jsem si pochutnal, opravdu. Děkuju. To jsem ráda. Nesmíte se zlobit, ale na mě to přece jen trochu tuší. No vidíš, a mě se zdáli docela měkký. Nemyslíš si, že mě tohle to chutná? No a nechceš pivo? Teď už ne. Jak, ale musím ti povědět, co se mi dneska v noci zdálo. No vidíš. Zdálo se mně, že se Olan vrátil ke Karolíně. To by se zdají věci. Ten. Jestli pak byl s váma u těch Wagnerových. Jo, byl. Je, to je hodina. Já musím do špitálu. A doufám, že se nezdržím moc dlouho. Vy si tady můžete aspoň zatím v klidu povídat. Ale já jdu taky pryč. No počkej, to snad nemyslíš vážně. Já jsem ti to zapomněla říct, mám schůzku s Táňou. Zapomněla? No s Táňou to snad nebude tak důležitý, aby ses nemohla omluvit, ne? Ale já se nechci omlouvat. Já na tu schůzku půjdu. No. Tak si říkám! Jak by to dopadlo, kdyby se, nedej pánu, s tebou něco stalo? Skončila bych v domově důchodců. Mami, nepohřbívej mě ještě.
je? Je, potřebovala bych, aby se jsme podíval na tu televizi. No, a na tu hlínu, na ty kytky si taky zapomněl, viď? Ahoj, promiň, prosím. Nemusel jsi přijít vůbec, jestli se ti nechtěl. Ale nechtělo, nechtělo, všechno se to nějak zkomplikovalo. Prosím, pane. Já si dám to též. Děkuji. Dověděla se o nás? Co? Tak co dověděla? Nevím. Chce odejít? Nebo tě chce zabít? Co? Nevím. Jak to, že to nevíš? To nevím, no. Vidím, že na tebe zvolila správnou taktiku. Neplácej hlouposti. Prosím. Děkuji. Prosím, něco to piješ? Mně to nevadí. To přijde čas. Kdyby jsi mě vzal a zahýbal mě s jinou, abych tě zabila. Vzal ty bys mě vůbec? Betko, já se obávám, že ti někdy nerozumím. A tak dobře. Tak si mě neber. Ale aspoň někdy u mě zůstaň. Hm? Že jsem neměla ani tušení, že jsi žil s Karolínou. Páni, to je to jediné, co tě teď napadá. Sakra, já jsem to přece musel mít ještě jednu sklenici. Co to tady máš? Prosím tě, nedívej se na to. Nemám to ještě dokončené. Nemám rád, když ženský kouřej. Byla krásná, že jo? Vlastně pořád krásná. Myslím, že se musela mužským strašně líbit. Co to pořád máš? Neříkej, že tě to tak zajímá. Co ty víš? Třeba se bojím zestárnout. Nebuď hloupá. To se tě netýká. Je na světě ještě někdo chytrý, kromě tebe. Ty nerozsvítíš. Ty už seš doma? Jo, já už jsem doma. Měla jsi dobře? No jo. Dobře. Musíš tady takhle sedět? No zajímá mě, co se děje, jestli ti to nevadí. Filip se dneska odstěhoval. To se dalo čekat. A dál? No, je z toho špatná. Špatná, jo? Teď. Tady to vidíš, jak to vypadá, když je ženská pitomá. No. Je přece známý, že mužský v domě není pro mě. Když už chtěla jinýho chlapa, tak proč si ho vybírá ve stejném baráku, notabene přes chodbu? To si myslela, že je Filip úplnej kretén, když jsem to věděl i já. Jo, mimochodem, prosím tě, Mína je nějaká divná. Já jsem ten výlet neschvaloval hned od začátku. No počkej, jak to stalo se něco? Ale ne, odmítla se mnou bavit. Tak... Ahoj, mišičko. Ahoj. Tak co? Jak ses měla? Bylo to bezva. Jseš prý nějaká divná, je ti něco? Ne.
Ublížil ti někdo? Nebo stalo se ti něco nepříjemného? Ne, fakt ne, já jsem jenom unavená. Mami, prosím tě, nech mě učit. Myslím, že to nic nebude. Víš přece, že bývá v neděli protivná, mají toho moc. Děkuji. Jo. Já jsem mývala neděli ještě ráda. Dáš si taky? Ne, díky, já už jsem měla. Aspoň trošku. Nějak mě rozbolela hlava. Tak na to je, holčičko, jeden zaručený lék. Všem bohužel musíme počkat, až mi usne. No ale... Já vážně potřebuju ten prášek. Ani? Ty spíš? Ty děláš, že spíš. Ale tohle je lepší než nějaký pitomý prášky. Hm? Nech mě. No to. Prosím tě. Jak chceš. Jo. Ve čtvrtek odjíždím na pár dní. Myslíš, že mi budeš moct připravit nějaký věci? Jistě. To jsem rád. Já měl strach, že už nemůžeš vůbec nic. Ano, já spěchám. No, ne. No tak to ne, jedna košile mi stačí. Vždycky chceš tři, ne? No, tak dneska budu chtít jednu. Ano, prosím. Dobrý den. Ano? No jistě. Ale to je naše povinnost přece. Ne, ne. Já jsem taky rád, že to tak dopadlo. Ano. Naschledanou. Děkuji. Prosím tě, s maminkou to vyřídíš. Já jsem mi nestačil ani zavolat. No, tak se tu mějte. Ahoj. Ty se taky měj. Dobrna, říkáš. No, když měl tak naspěch, že se se mnou nemohl ani rozloučit, tak nemohl. Měli ten med, jak jste chtěli. No, chceš kafe? Jo, dala bych si, děkuju. Je v konvičce, přinesi hrníček. Dík. Ach jo, ach jo. Ta televize už zase nehraje. Ale Karel říkal, že jste měla jenom přehozený kanál. Hraje to jenom, když tu je. Nemáš ponětí, jak je to bez té televize dlouho. Tak já vám seženu opraváře. A proč si někoho nepozvete? Třeba Alču nebo Týnu? Alču?
Alče vytrhli poslední zub, strká si do protézy voskový a ten vždycky spokne. A Týna je hluchá jako pařez, nehledět na to, že je příšerně sklerotická. Musí na ní křičet a pak z toho chroptím. Co ta vaše sousedka? Nevím, co bych si s ní povídala. Myslela jsem, když jste obě dvě sami na jedné chodbě. Já? Já snad nejsem sama. Mám syna. Ahoj. Prosím tě, Míno. To si ty boty nemůžeš jednou srovnat. Co je? Co se děje? Koule z obou písemek. Co jsi dělala, prosím tě? Já nevím. To ses na to v neděli ani nepodívala, co? Podívala. Ale tě příště zas někam pustím. No tak nebreč. To se to nějak srovná, ne? Už já se bojím, že mě nepustíš na ten večírek a všichni už s tím počítaj. Bude děsnej trapas. Když ti to zakážu, tak tím stejně nic nevyřeším, viď? Jsem myslel, že budeme sami. Co pak nejsme? Ne. A teď tě nemůžu uvadit. Já jsem to nemohla Bláže odmítnout. Kam jít? Si i dobrý skutky mají mít svý meze. Aha. Mě to znervozňuje. Jo. Nemůžeš chvilku počkat. Já nemůžu vědět. Já nejsem žádná erotická pomůcka, ani Žižkovský rajtovák. No, to teda nejsem. A taky nejsi jediný. Myslela jsem, že si vyděláš. Že si žijete docela slušně. Ale o to přece nejde. A o co teda jde? O to, že člověk něco musí mít, něco svýho, co mu nikdo nevezme. No, chceš říct, že nic nemáš? Že Karel a Mína nic není? To si tak člověk myslí, že když má děti, tak má na stáří vystaráno. Mohla byste mi říct, co byste chtěla, maminko? Samozřejmě, že jsem v Brně. Co chcete? No, my jsme strašně unavený z Marií, takže jsme si mysleli, jestli tu nemáte trochu kafe. Jo. Tamhle. Děkuju moc. Naschledanou. Naschledanou. Jo. A kdyby něco, můžu říct, že jste tady? Můžete říct, že jsem se sem odstěhoval. Thank you.
Ale dneska bych tě byl nečekal. Karel odjel a Mína má pozvaný nějaký kamarády, tak se mi nechtělo zůstat doma, ale jestli máš nějakou práci, nebo jestli se ti to nehodí. Vypadáš mizerně. Co ti je? Ujel ti synou? Taky by se to tak dalo říct. Nepovídej. Tak hodnej, čestnej Kája ti odjel synou. Počkej. Na některé věci se čekat nedá, to bys v tvým věku měla vědět. Ale já jsem si s tebou chtěla promluvit. Ale to víš, že si promluvím. Ne? O čem budeš chtít? Mám rád hodně knoflíčku. Ne, počkej. Ne, nech to. Tak o čem pak jsi to chtěla promluvit? O ničem. Uražená? Ne. Nelži. Ale nemůžeš vědět, jestli lžu. Každá ženská lže. Včera tu byla Karolina. Myslím, že si všimla tvýho šátku. Je to velký průšvih? Ne. Bylo jí zle. Možná, že bys za ní měla zajít. Tak o čem pak jsi to se mnou chtěla promluvit, kromě toho, že ti hodnej, čestnej Kája zahýbá? Dobře, tak ne. Ale povídej. Řekl ti, že miluje nádhernou mladou holku? Neřekl mi vůbec nic. Tak to nejseš na tom tak zlé. Rozumíš, já zase zkouším něco dělat, vůbec mi to nejde. To je jako kdybych se učila znova chodit. Mína byla astmatický dítě. To si vůbec nedokážeš představit, co to znamená. Do toho potom umřel tchán, matka se sem přestěhovala, Karolina začala stárnout. Chceš politovat? Slyšet, že seš zhrzená, nepochopená, geniální, leč zneuznaná, nenahraditelná ztráta pro českou kulturu, to chceš slyšet? Jo. Přesně to chceš slyšet. A možná ještě radu, jak urvat něco pro sebe, bez toho, že by ses vykašlela na ostatní. Nic z toho neumím. Jestli se ti líbí milovat se se mnou, tak jako se to líbí mě s tebou, budu rád. Na utěšování jsem alergický. Dobrý den. Mami, tohle to je Petr. Packuj se svýho manžela, já jsem nic neudělala. No,
Nino! Okamžitě se vrať! Čekám, že se mi omluvíš. Nemám za co. Podívej se, začni se chovat normálně a vysvětli mi, co tohle znamená. Začni se ty chovat normálně. Vidí ti všechno jedno a zpovídáš mě tady jako nějaký vyšetřující soudce. No prosím tě, co to povídáš za nesmysly? Kdyby ti na nás záleželo, tak nenecháš tátu jezdit si nejma ženskýma. Nino. Prosím tě, co to říkáš? Já je viděla v neděli. To se ti něco stalo. Celka mě šla doprovodit a najednou kolem nás jede auto, naše auto. Necháte se rozvízt? Prosím tě. Co tě to napadá? Už je ráno, musíš vstávat. To je Táňa? Ahoj, pojď dál. Ahoj. Co je ti? Ale. Dáš si kafe? Jo, ráda. Tak co? Co tomu říkáš? No. To je docela dobrý. Kafe jsem přinesla. Jo, děkuju. No tak co se děje? Povídej. Ani já jsem tak strašně blbá. Jak to? Jsem přišla domů a Jirka se tady hrál s Filipkem. Tak jsem říkala, co tady dělá a on mi povídá. Přece s tím už nebudem dělat nějaký tajnosti teďka, když jsi sama. No a... já jsem ho vyrazila. Ale... má přece pravdu, ne? Jenomže to není tak jednoduchý, víš. Já mám Filipa... pořád strašně ráda. Zapomněla jsi mi dát peníze na angrinu. Je, promiň. Co bude k večeři? Dáš si párek? Tenkej. Jo? Nechala ses vyvolat z češtiny? Jo. Říká se ano. A co? Dobrý. A matika? Tam měli přednášku. Jakou? Takovou tu kluci zvlášť a holky zvlášť. O tom. O těch citových aktech. Jakých aktech, prosím tě? No, že si bez lásky nemáme nic začínat a tak. Jsi doma? A nemám. Dám ti něco k jídlu. Ne, děkuju. Já už jsem jedl. Co je ti? Já nevím. Co se stalo? Záda. Ježišmar, to je tak počkej, já, si... já ti přinesu nějaký prášky nebo nějaký... A prášky? Trufem, nebo prosím tě, to bych něco doma musel mít.
Já si Hexen Shoes. Ano. No. Ani. Co pa? Já myslím, že bych si měl nejdřív lehnout. Počkej, já ti pomůžu. Opatrně. Jo. Ještě sako. Jo. Tak a opři se o mě. No jo, počkej. Tak já za to přece nemůžu, že jsi někde uhnal Hexen Shoes. Uhnal, to ruplo. To v životě neměl. Jo. No jo, pozor. Pozor. Já sám. Jo. Já sám. No. Ježišmarja. To je strašný. Tak já počkat. Ah. Asi si budem muset koupit nový postele, protože tyhle jsou měkký a to je na záda mor. Já tady mám křen, co kdybych ti udělala takovou tu křenovou placku? Křenovou placku a baňky mi dej, prosím. Je! Tak babičce to vždycky pomáhalo. Ale babičce. Mně to je jedno třeba. Nebo ti tam dám... Ne, polštář, ne, to musíš na rovným. Ale ať mě třeba odvezou, mě to je jedno. Pátková? Ahoj, Ola. Ještě se zlobíš? Ne. Tak co kdyby si zítra vzala ty knoflíčky a přišla? Uvidíš, jaký budu medovej chlapeček? Ano. No, to... počkej tu placku, musíš se otočit takhle na břicho, se otoč. Jo, na břicho, otoč. To by se to řekne. Opatrně! Ježiš, to je bolest. Počkej. No. Kdo to byl? To byl omyl. Jo. Ano. Ano. Prosím tě, kam letíš? A přece mě tady takhle nenecháš! S největší pravděpodobností srdce. Nechcete něco na uklidnění? Strašně štěkal. Už od noci. A to víte, ta moje se k němu hned přidala. Ráno jsme jeli na celý den ven, ke známým, za město. Když jsme se večer vrátili, tak Jup pořád ještě tady. Tady jsme s paní doktorkou sedávali. Vy jste šťastná. Nejste sama. Necháte si ho? To je dobře. Dneska už toho moc nenaspíme. Děkuju vám. Není zač. Tak pojď up. Musíme jít domů.